Dneska budu testovat poctivost Pet Simulator X hráčů. Budu jim půjčovat nějaký levný huge a když mi ho nevrátí, tak zjistíme, že jsou prostě nepoctiví, že to jsou skemři. A když mi ho vrátí, tak místo toho levného huge, co jsem jim dával, jim dám nějakýho rainbow drahýho huge. Jdeme na to. Takže hele, myslím si, že nejlepší by to bylo testovat na nějakých hráčích, který huge nemají, že aby to dával smysl, že chtějí něco do indexu. Tady jsou nějací mý fanoušci. A prasátko Filipek hoši nemá žádnýho huge. Sledujte, za sebou nemá huge a dokonce nemá ani revalu. Jdeme otestovat mýho fanouška, ok? Schválně už, jako fanoušek, nebo můj divák si myslím, že by mi to mohl vrátit, jo? Tomu docela věřím. Nechcete prostě skemnout nějakého youtubera, na kterého se koukáte, že jo? Ty kokos hoši, tady Filipkovi mi nejde poslat ten trade, prostě je to buglý. Ale tady mi borec napsal, dáš huge do indexu, jmenuje se Eldiadla.cz, no a má revalu 25 miliard, což podle mě huge nemá. Kámo. A za ním ani žádného huge nevidím. Hoši, tohle to není naskriptěný, není to domluvený. A je to fakt nějaký random člověk, kámo. A je to docela hustý, že zrovna když točím takovýhle video, tak týpek chce huge do indexu, kámo. Pošleme mu trade. Musím vybrat nějakého huge, který ho v indexu pravděpodobně jako nemá, kámo. Hele, zkusíme goblina. Napíšu mu do indexu, ok. Napsáme OK. Vrátíš ho. OK, prémě ho vrátí, kámo. OK, tak jsem zvědavý. Hoši, tohle video není nafejkovaný, jako spoustu Pet Simulator X youtuberů fejkuje tak. Videa, tak tohle to není fake, tohle je opravdu nějaký random týpek. Nejsem domluvený. No a jsem zvědavý, jestli mi to huge vrátí nebo ne. Ale hele, mám můj merch, takže si myslím, že by mě asi nechtěl okrát, ne. Já si myslím, že mi to vrátí upřímně. Tak schválně, má to půjčený. Ve hře teda furt je. Schválně, jestli se náhodou třeba neodpojí, kámo, to by bylo GG. Hele, furt tady stojí, ale kámo, nejde se podívat do indexu. To je divný, ne. Ani se ho neekvipnul. Je tady furt. Hele, já mu pošlu zpátky, kámo. Hej, ta hra je rozbitá, hoši. Jak si od něho zpátky toho huge, ale mě to nepustí, že prej already pending. Hele, jelikož nám nejde z nějakého záhadného důvodu, protože tahle hra je prostě rozbitá, tradit, tak mi píše, že mi to prej pošle přes mail, kam, ale počkej, počkej, já mám kámo plný ty, plný gifty, tak já to tady musím, že jo, dát všechno pryč. No, uvidíme teda, jestli mi to vrátí, kámo. Tak já se zeptám, jestli to teda poslal už přes ten mailbox. Tak co, poslal mi to už týpek? A ano, máme ho tady, hoši, huge goblina, takže týpek mi to vrátil i přes komplikace, že nešlo tradit. Tak kámo, já ti moc děkuju. No a za to, že mi to borec vrátí, tak mu pošleme nějakýho rainbow huge, jak jsem slíbil, kámo. Tak tady máš Rainbow Huge Crystal Doga, kámo. Posílám mu tu tam do mailu. No a napíšu mu, podívej se do mailu, máš tam dárek. Tak schválně, co na to řekne, kámo. A už ho má za sebou, že toho huge. Ty kokos. Ještě mu pro jistotu napíšu za free, aby věděl, že to je za free, že to může nechat. A píše OMG. What? Týpek absolutně nechápe, kámo. Hele, Eldiadlo, seš poctivej, kámo, takže si toho huge zasloužíš. No a my jdeme teďko testovat random hráče v Trading Plaze. No ale já půjdu na normální server, protože na profesionální plaze, že mají všichni všechno v indexu, takže tam by to bylo zbytečný. Tak jo, hele, jsme tady, hoši. No a já tady do chatu napíšu, jestli chce někdo něco do indexu. A schválně, jestli mi někdo napíše, že chce něco do indexu. Hele, tady už Thanos, kámo, mi píše mi nějaký Thanos. OK, tak jo, já Thanosovi pošlu trade, dám mu do indexu třeba huge cupcake, kámo. Napíšu mu, že to je do indexu, ať to dá zpátky. Píše OK. Tak jo, dávám ready a jsem zvědavý, jestli mi to tady Thanos. Lukáš nemá žu... Kámo, to je nějaký Čech, cože? Tak to, ten by mi to taky měl vrátit, kámo. Ale abych chtěl otestovat nějaký lidi i ze zahraničí. Protože myslím si, že hodně Čechů z Pet Simulator X mě zná. No a schválně, je tady ten Thanos? Kámo, já už ho... Jo, vidím ho tady. Tohle je on, noši, tohle je on. Jo, já už myslel, že zmizel, kámo, on se jenom pohnul. Plus, trade back. OK, každému poslat trade zpátky, kámo, poslal jsem mu trade zpátky, tak schválně vrátí mi to. OK, huge cupcake. Tak hele, já to nejdřív musím acceptnout, jo, aby nevěděl, že mu za to něco chci dávat, že jo. Píše, mám tě rád, Dodo. OK, ale ještě mi to nevrátil borec. Dej ready, kámo. OK, dal ready, dal confirm. Tak co, projde to? Vrátí mi ho. A načítá se to. A ano, vrátil mi ho, takže hoši, já jdu tady Thanosovi poslat trade zpátky. No a jak jsem slíbil, tak doručím, dám mu Rainbow Huge, kámo. Rainbow Huge už moc nemám, dám mu tady třeba Rainbow Peacocka,
a napíšu mu free. Tak jo. OMG píše týpeček, hele, nemáš za co. Každopádně hoši, chci vám jenom říct, abyste nikomu, koho neznáte, nic nepůjčovali do indexu. Já to tady dělám jenom pro video, když se mi ztratí jeden hůž, tak mi to tolik bolet nebude. Hlavně, že to bude fajn videjko, který vás bude bavit. No a dávejte si na to pozor, abyste nedostali scam. Já tady týpkovi dávám confirm a týpek mi píše, že jsem nejlepší youtuber, za což ti děkuju, kámo. Tak, já jdu tady zase spamovat. Jestli chce někdo něco do indexu, tady je někdo ze zahraničí, cool Texas. Ok, tak schválně. Tak, tady je hoši, pošlu mu trade teda. Ten týpek má 87 miliard v revalu, takže to znamená, že nějakýho huge mít bude. Hele, tak otestujeme ho. Hele, tak otestujeme ho. Píše mi hi. Tak, a já mu tam hoši dám huge rainbow slima a píšu mu for index. Ok, napsal ok. Tak já mu napíšu, aby to pak vrátil zpátky. Schválně, podle mě mi napíše, že jo, a pak to líbne, kámo. Napsal yes, ok, hoši. Jdeme teda dát ready. Tak jsem zvědavý, jsem hodně zvědavý, jestli mi to vrátí nebo ne, hoši. Tohle to není žádný check, tohle člověk, co mě absolutně nezná, tak jsem na to zvědavý, kámo. Ok, už jsem mu ten trade posílá. Jmenuje se Cult Texas, jasně. Tady ho nikde nevidím, kámo. Jo, tady je ten týpek, kámo. Tady je ten týpek. Trošku si popojíždí teda. Ještě to nelívnul. Napsal trade, cože? Kámo, tak to jsem překvapený. Já jsem myslel, že v dnešním videu rozdám třeba jenom jednoho Rainbow Huge, kámo, a ne tolik. Ok, dám mu trade a on mi ho fakt vrací. Cože? Cože, kámo? Tak to jsem nečekal, kámo, co? Napsal thank you. Kámo, tak to je hustý. Co? Ok, vrátil mi ho. Já jsem nechtěl rozdat tolik Rainbow Huge, hoši, koukejte, kolik jich už mám. Já jich moc nemám, kámo. No ok, hele, tak já mu dám huge rainbow slime, ale rainbow, kámo. Hi again píše a mu napíšu, že tohle je free. Tak, dávám ready, kámo. Napsal no way, díky. Jakoby, hele, myslím si, že moc lidí nerozdává takhle random lidem huge v pet simulator, takže užívej, kámo. Tak, načítání a projde ten trade. Měl by projít, jo. Paráda, nice, má to tam týpek. Tak, otestujeme ještě někoho. Hele, tady B Oraxe píše mi. Doufám, že není nějak bohatý. Hele, B Oraxe má už 5 miliard gemů a 0 a revalu, takže to je za mě skvělej adept na tohle. Tak pošleme mu trade týpečkovi. Tak a šoupnu tam schválně něco špatného, protože ten si myslím, že mě skemne. A já napíšu for index, OK. Huge Hellrock. Napsal OK, díky. Já mu napíšu, ať to dá pak zpátky. Prostě. Napíšeme já to OK? Nebo ne? Napsal slibuju. OK, tak to jsem zvedal, kámo. Tak jo, dávám ready. Týpek napsal, že slibuje, že mi to vrátí. Tak na to jsem hodně zvědavý, kámo. Na to jsem hodně zvědavý. Je to člověk, co nemá huge. Je to člověk, co je random, který mě nezná, není z Česka, ze Slovenska. Pravděpodobně. Tak schválně. Tady už je stojí týpeček. A lívne to? Nebo ne? Napsal mi skemet? Jakože jsem skemlejs, že skemt a lívo to! Kámo. Tak hoši, kámo, tak tohle byla velká troska, takzvaně. Hoši, nebuďte jako tenhle týpek, neskemujte. Tohle to je hoši ten týpeček. Jako já nevím, jestli si zaslouží report za skemování. Jo. Si myslím, že asi jako jo, ne. Já mu tady napíšu Scamming in Pet Simulator X. Jako hele, nevím, jestli vůbec za to můžu dát report a tak dám, že jo. Je to skem, hoši. Dávejte si pozor na všechny lidi, kteří budou chtít někdy něco půjčit do indexu, můžete vidět. Co se může stát? Jo, půjčil jsem to v dnešním videu asi 4 lidem, z toho jeden mi to nevrátil. Jeho chyba, mohl vyhrát Rainbow Huge, který by byl třeba 5x dražší, jak ten normální, který ho jsem mu dal, ale jeho problém, týpeček je totální trosečník. Pokud byste chtěli další díl, kde bych otestoval ještě víc lidí, tak na tohle video dejte 5000 lajků a já něco podobného natočím. Tohle je každopádně všechno, dejte like, odběr, kupujte můj merch na dudumerch.cz a mějte se, čau.